Tenkrát to byla taková hloupost, že už jsme mohli mít nejméně 2 děti. Já bych tak strašně ráda měla bejbátko, Čestmíre. Já si přeju, děťátko. Hned jak bude po svatbě, tak se... Po svatbě, Čestmíre. Víš, co se říká? Co můžeš udělat i dnes? Neodkládej, Čestmíre. Co tady chceš? Nemám kde spát. Ale tady v žádném případě spát nemůžeš. No, ty tam někoho máš? Počkej, tam nesmíš. No počkej, když máš 1000 €, to já se podívám. Vokoun! Já to tušil. Chovej se slušně. My se budeme s Čestmírkem brát. Teď to víš a vystřel. To jsem čekal. Či je ten drzý chlapeček? Co jsi to říká? Brát? To teda ne. Ty jsi moje. Co to říká? Takhle mě podvízt. To mám za svoji lásku, Vilmo. Ten ho k tě miluje. Znáš takové ty dětské lásky? Také jsi byl jistě zamilovaný do paní učitelky, ne? Máš pravdu. Jsou to vztahy velmi romantické. Ale pryč. Ach, ty děti. Idiote, za pár dní ze mě bude normální mužský. No ovšem. Podívej na sebe. Samozřejmě. Vždyť už mutuješ. Vypadni, chcípáku, nebo ti mám rozmlátit kokos. Jaro! Kryj se! Nemíchej si do toho! Nechám scházet! Povídám! Nikam! Mimo! Povídám! To jsem byl dobrý, že jsem tady tapetoval a lakoval, jo? Teď on si se bude chodit vyhřívat kostru. K ní nemůžu, ona se zase zčukla s tím vokounem. Už na to nemyslí. Pane Zemánek, prosím vás, zůstaňte u nás, přece vás nevyženeme na ulici. Co děti? Co děti, děti? Řekla jsem jim, že jsme adoptovali sirotka, tak jim řeknu, že jsme adoptovali 2. No víš to, děti schválně nešli spát, chtějí tě přivítat a ty si takhle zhouráš po nocích. Takhle by to nešlo, fanoušci. Takhle by to nešlo. Vy jim musíte jít příkladem. A zítra do školy, flákat se nebudeš. To by byla demoralizace. Tady jsou. Tak pojďte, seznamte se. Tak, tohle to je Fanoušek, tohle to je pan Jaroušek, to je Mirek, to je Lenka, to je, no tak, buďte na sebe hodný. No a kde budou spát? No Jaroušek může spát se mnou. No to ne, to je naprosto vyloučený. Správně, Libuško. Mami, on ti říká Libuško. To si ke mně nesmíš dovolovat, chlapče, to bychom nebyli kamarádi. Náhodou teď je to prýma. Táta je v nemocnici s infekční žloutenkou. No jo, a až se vrátí, tak sám u nás moc chybět nebude. Proč? On je úplně vadnej. Kdo? Náš táta. Musíte se naučit všelijaký finty a pak vám sežere všechno. Jaký finty? To poznáš. A teď už spí. Malí kluci mají spát 8 hodin denně. Tak dobrou noc, děti. Co nám říkáš, děti, vole? Jaroušku, jestli se ti spí nepohodlně, tak můžeš jít ke mně. No, můžu, pane Líška? Povoláš se. Já nechci být 10letým dělečkem. Člověče, abych si dal panáka.